Dobrý večer, dámy a pánové. Vítám vás tady za oddělení vnějších vztahů. Mé jméno je Markéta Studírová a dnešním hostem je pán Vít Slíva. Pan Slíva se vrací dnešním večerem na svůj alma mater. Připomene to ostatně i ve svém povídání. Můžete se těšit i na audionahrávky a budeme promítat fotografie. A na odlehčenou současně, to bude takový poetický úvod, tak začneme audionahrávkou a potom už se slova ujme pan Vít Slíva. To byl Josef Klíč, violončelista, koncertní mistr Janáčkovy opery, ne? A jeho skladba má slova mé básně Štědrý den ve vlaku ze sbírky Bubnování na sudy z roku 2002. Jsem rád, že se ocitám tady v této budově, když je už hodně přebudovaná. Právě 51 let od těch chvíli jsem tady končil na češtině a latině a češtině. K latině a řečtině se dneska ještě vrátím, ale hlavně pozornost nám se má věnovat, a nebude tomu tak asi, té zvědce, kterou tady vidíte, Kyblík, která vyšla letos nakladatelství Větrném hnění. Přečtu z ní ukázky a pak se budu věnovat další knize, která teprve vzniká, protože jsme byli fotky na jiné básně, kde je na závěr. Doufám, že pokud do hodinky vyjde. No to vím, že jste knížky modrozelené nebo azurové, či co, protože je vysvěné, z Kyblíku. Ta je koncipována tak, že se nejdříve objevují jednoveršové básně, pak dvojveršové, trojveršové, hodně básně, tam čtyřveršové, protože to je klasická forma, že tak je to čtyřverší. Tak budou tam zástupkyně každé té skupiny u kvartet, to bude vyšší počet, myslím, že čtyři, a u osmiveršových básní, čili dvou kvartet, tak tam bude taky více ukázek, myslím, že taky čtyři. A dojdu do čísla 10. V knižce je ještě poslední básen 2 a 30 veršová, ale to už nebudu číst. První básně se nelepněte, je to skutečný básen. Schválně jsem si to totiž vytiskl, protože bych nechtěl tady zdržovat listování na té knize. Podzim. Tratoliště žluti. Latině jsme se učili taky latinskou moudrost. Brevis esse laboro oscurus fio. Ve snaze být stručný, stávám se nesrozumitelný. Ale to říkám, že dvojveršová bez názvu. Svatá pravda je úplně neznámé ty. Nalezená básen, to znamená, že z ní není ani jedno slovo moje. Není pozdě, je akorát a ještě taková dálka. Rozumím.
čtyři veršové, na první se jmenuje V čtvrtohorách. Na lesní pěšině v ústech mít jahody a na ústech při sladkou dlaň. Snad se to ještě někomu přihodí. Pátohorečné systémy. Bez názvu. Hlas jako zatmění měsíce, temný, přece však plný jasu. Jako když bolestné v tajemství tlumí tu nejúplnější krásu. Srpen. V mračných skáči savanče, v zemi slunce hřmí, průteží už bez mračen, trysknout z podzemí. Klekání. Odklinkává. Tranzit mundí glory. Světa sláva nemíní. To mím já. Vyvržu teď, no. Pokus o pohled do nebe. Úporně hledím do stropu a tuším nad ním oslepující pouště. A nad ním je útrpný pohled neslitovného trvání. Termopily. Sterna soutězka. Všichni muži padli v ní. Propast nebeská, plná růží, na linii. Bez názvu. Na velkém voze Bůh nemrská bičem, nedomlouvá. A já, až bych tak chtěl, přiskočit k němu na kozlík, nemohu. Bez názvu. To bude první osmivršová z těch čtyř. Gumička do vlasů na stole svinucána, v náčrtek nevzniklého druhu hlizu. Roztáhnuji a drnkám si na ní melodii zaniklé tóny. Zoho Bystrcu. Vysoko na větvi, v oprovité voliéře, trůní orel japonský. Ty ale, když jdeme kolem, jsi slavíček,
daleko vznosnější, ve volíře daleko obrovitější, nakonečně této míjející chvíle. Nevěděl, co chce a co může. Byli pouhá blízkost těl, kosti, maso, kůže. Oba ale cítili, co jsou nejhlouběji. Tím se dotknout. Ve chvíli věčnost utrácení. Další beznadí. Sebe vyvléct na Golgotu. Sebe křižovat. Pospolikat čůrky potu. Zpřelámat si hnát. Zhůlí na mě Boží oko hledí úkosem. Stejný. Na divoko. Jak jsem byl, tak jsem. Co poslední nevidí Hršova. Neplatná nedělní mše. Dívám se přes okraj kopce do oblak hrajících konží a za mými zády zní z údolí na místo varhan country. Slyším i pádivý hlas klauna Hula, jak slibuje dětem, že se promění ve vrtulníky a zvednou. Na návštěvě. Mlčky se dívat, jak oběd ti vaří, a že je tak živá, a jak celá září, že jsme tu spolu jakoby léta při jednom stolu na konci světa. Hltavě pít. Světlo ne. Svít. Bude ještě hudba, tak snad ještě vydržíte pár pásmů. Ze sbírky, která vzniká, nevím, kde jde, mám domluvenou kostu, že by šla právě tam, ale nevím, kdy. Mělo by to být co nejtěsněji před smrtí. Ona se tedy bude jmenovat Etienne Machen. Český podtitul, nebo rovnocenný druhotitul. Ještě zvednu bitvu. To je už řečtina, že? No, já si to napustím. Etienne Machen. Tady odbočka, no. Možná celé to dnešní čtení bych rád, možná rád, ale určitě rád, ale možná i věnoval možná i svým učitelům řečtiny tady v této budově, tady na této akademické půdě. A to staršímu Antonínu Hartmanovi, se kterým si mám řeckou čerbu, a profesoru Antonínu Bartoňkovi, jeho žáku. Antonín Bartoňk, profesor Bartoňk nás učil gramatiku řeckou a jeho bývalý učitel z gymnázia na Jarošce, které bylo klasické původně od roku 1867.
ten Antonín a Antonín Hartmann nás učil tu červenou, známý četl. To už naučeno. Mě to vyjímá. Na mě vzpomenout. Ačkoliv jsem nebyl nějaký pozorný student, já jsem měl 3 děti na vysoké škole. Ale pak po studiích jsem se v řečtině vrátil a vytkl jsem si za to, že budu číst originálu Nový zákon, Evangelia tedy. Tak posledně jsem přeloskavý Apokalypsom. Mám podrobný slovníček s Apokalypsem. Nevím, kdo to pověděl. A tak s vděčnou a jímavou vzpomínkou na tyto dva své učitele. Mluvím o tom, že Etymian Machem je úryvek, výňatek z výroku, z údajného výroku, zda je to pravda. Vojevůdce Pyrrha po vítězné bitvě u Auskula v roce 272 před Kristem. On ten Pyrrhos tedy měl říct, Ean etymian machem nike soumen a polovolamen. Ještě jedno takové vítězství a je po nás. Nebo veta, je po nás veta, je s námi amen. No. Tak se tady teďka budeme jmenovat vlastně po anticku, ještě po anticku má to dva oddílně. Z nich první se budeme jmenovat M. Ginaik Thin, tedy mezi ženami. Ty názvy dvou dalších nebo dvou oddílů, které to knižku budou narážkou nebo zase výňatkem z modlitby Zdravas. Enginaik syn, požehnávaj si mezi ženami, že? Eulogomene, Enginaik syn. Takže teď několik, já nevím, kolik je, možná pět milostných pásní, no protože na těch ženách tomu budou verše o ženách. Mého života počínaje dětstvím. Jiřinková slavnost. Ano, jsme tam. Jiřinková slavnost. Zhora na mě volá Vladimír, že tady Jiřina. Oslněn, jako by v očích vzplanuly lustry. Stojím tak před ní, jako tehdy, když jsem chlapec nevěděl, jak políbit mladinkou ženu. Nemůžu psát, nevidím na to. To bylo 15. Pěšina. Kohoutí pěšina slepičí tmě. Zhrubla jsi, co nejsme spolu. Lisk. Jak rád bych znovu snesl ten políček. Jen tam tak zase stát, po půl století, s tebou, ach s tebou, tak jemnou. Kleinův palác. Běžíš k ní vzhůru, točit tím schodištěm v mravoru. Kleinův palác. Běžíš k ní vzhůru, točit tím schodištěm v mramorové hlavě. Konečně přitiskneš k hrudi celý její osud a mihnou se tebou 200 let. Pohledneš mi však do očí. Vypadneš z tam toho okna.
sněžná. Jakoby se už naplnil čas, stisklými dlaněmi dlaně. A řekl jsem, není to hřích. Půjdeme přece do sněhu, řekl. Poslední z těch milostných nás vrací zase do řecka, češtině. Sejfilova píseň, možná víte, 6. století před Kristem, nejstarší duchovaný hudební záznam o slunce, s fajnou a tak dále. Sejfilova píseň, parafráze na ní, čtyřveršová jenom. To telos, ho chronos apaitem, čas všemu učiní přítrž. Už po ní nepátrej. Už to jen dojdeš. A že to je vždycky, a že se kašle, ale jsem ještě jednou. To telos, ochronos a pajtej. Čas všemu učiní přítrž. Už po ní nepátrej. Už tu jen vydrž. Tak to byl oddíl mezi ženami. A ten druhý oddíl s názvem Ente hora tu tchanatu. Zase se zdrává se. Ente hora tu tchanatu. V hodinu smrti. Requiem za studenty, tak to jsem hned od počátku viděl, že toto bude musím přečíst. Nezdal vás, ale za těch 14 až. Katedrála svatého Víta, Václava a Vojtěcha, 23. prosince 2023. To je podtitul. Nebyl jsem tam, jo? Vypojil jsem se, díval na přenos televizi. Výstřely doznějí v akordu varhan, dopadí vloček v úderech zvonů, úpí útroby. Oko vraha i z pekla pase po životech a oči dívek rozostřené slzení. Úpí útroby. Z kříže na to Kristus hledí, víčka přetěžká. Snad se ještě narodí, než ji dokoná. Úpí útroby. Varhány dozněl. Dozněl i poslední zvon. V tichu se vznášejí duše. Tiché se snášení vločky. Napsáno 24.12.23. No ještě dvě. A pokud jenom dvě, je nakonec, no, tak je 40. No, abychom pokračovali jinak než takto chmurtně, ale vánočně zase, tak to bude báseň věnovaná na srdce Markétě, která se narodila u milosrdných bratří hodinu před štědrým dnem roku 1970. To jsem měl na 20 roku, že? Vánoce u milosrdných. Srdce Markétě, narozené tam hodinu před štědrým dnem. Teď je už štědrý den.
sestřičky balí do plínek dítě, jako se pod stromek balí dár. Fagot drží hlubokou noc, trompetou protéká nebeské světlo, k tanci se kupí hvězdy, všude okolo vesmír. No a teď text, o který jsem byl požádán s mým blízkým přítelem Lukášem Sumem, neváhám říct geniálním skladatelem a brilantním a taktéž geniálním kytaristou, který byl požádán tím symfonickým orchestrem hlavního města Prahy FOK, aby složil letos pro adventní koncert kantátu na téma Pražský Betlém. No já Prahu nemám nějak rád. Vážím si ji, ale mám ji rád. A jak jsem to napsal? No? A naštěstí se to dalo si narazit na brdo novoměstského kostela paní Marie Sněžné. K tomu svátku paní Marie Sněžné mám hluboký vztah, to je 5. srpna, protože právě 5. srpna v Rosnice jsem prožil kardinální okamžik svého života, kdy se srazil můj syn na kole. Měl tehdy. Bylo v roce 83, měl 11 roku. Srazil se s nákladákem v Králové Poli u hřbitova. A přečkal to. Doktorka, která tam přijela, řekla, že neměl andělíčka strážného, ale že měl celou armádu andělíčku strážných. No tak od té doby panna Maria Sněžná a ten chrám v Praze. A tak do toho chrámu jsem umístil pražský Betlém. Ať už se to Betlém píše s velkým B nebo s malým B. No, čili je to kantata. No, slova ke kantátě Lukáše Soma, provedený symfonický orchestr hlavního města Prahy FOK. Dětský a symfonický sbor, tam budou ještě dva sbory k tomu, v té kantátě. No. Tak jednu část jenom sečtu. A pak zazní jakési počítačové zpracování, to je jakýsi prefabrikát jenom té kantáty. Lukáš by mi to asi zatrhl, ale on se nedozví, že jsem to tady dneska prezentoval. Poslal mi partituru, tu tady nemůžu promítat, takže by se to nedalo, nebo nestihlo posunovat. Čili něco jako polotovar, nebo čtvrttovar, nebo kdo ví, jaký zlomek. Toho, co pak zazní v obecním domě v Praze v prosinci, 12. prosince tam bude. Jak se říká, vlastně ve světové premiéře. Tak, prosím, text a potom si to uspravedlňu, tak jsme si dohodli, že to je pro pestrost, no pro pestrost, tak tady je obraz slovo i něco počítačově hudebního. Tak zbor zapěje, těžkým krokem osud kráčí, jako bubem dunízem. Krok je stále tvrdší, kratší, a ranu zvoní řetězem. A proto bude tenor jako poutník navazovat. Bludné cesty vloček po adventním nebi, to jsou moje pouti. Moudrých knih jsem pročet, že jsem z toho slepý. Duch se do tmy zhroutil. Potácí se tmami, hledá nové město, rozsvícený chrám. Uniknout chce smrti s tlami, v dálce slyší hudbu, presto běží varanám. A prozřel náhle svítem svíce, raduje se
veselí se čistým životem. V chrámu Matky Boží Sněžné vidím zářit pražský betlém a splývám s jeho světlem. Lukášson, na toho na YouTube požehnání, podívejte se tam. Kde tady? No tak, fotografuji asi od 13 let, začalo to sovětským fotoaparátem Zorky, což byla kopie, ukradená kopie německé Leica nebo Leica. Ohnisková vzdálenost 3,5 cm, to mám potom jednou roky, ještě znovu připomenu. No a letos jsem se v dlouhé době dohodal k tomu, že si dám vyrobit v Praze u firmy CV fotoknihu, jeden vytisk 4 000 Kč. Já pro soukromou potřebu, víceméně, pro rodinný archiv. Bude se to jmenovat, to se musí vyfotit, ten pocit dost často býval. A to je teďka. Je to lavor s vodou, prosím, jinak můj autopad květ. Na Bůdě, které ještě bude řeč, na Rodišti Hradec nad Moravicí. V létě, v Krenci létě, v prázdninách. Které tam trávívám, nebo jsem trávíval. No a to je ten případ, jo, to je rok 65, 25. července, neděle, Horní Jesíčko v Koutovicích. No kinofilm, 3,5 cm ohnisková vzdálenost, tak jak to chcete přitáhnout, že? A tam 20 metrů obyvá se policajti na všechny. To je proto pozorno, ale ta fotka se mi neměla být, protože líbí se mi, já to nebudu zapírat, moc se mi líbí. Protože to má atmosféru Brna v polovině 60. let. A zvláště mě, víc možná než ta motorka, tam ta dívenka, co tam stojí, proto. Kdo ví, jestli ještě žije vůbec. Tehle byl starší než já jsem na ten 14 roku, když jsem to vrutil. No. Sedám, auto sedám ještě, vybrátím, no nic nemám. To je Karla Táborská, rozená Petržalková, sestra hudební skladatel Viléma Petržalky. A ten bude zase žákem Leoše Janáčka, to asi víte. Fotil jsem to v roce 70, tu dobu, zemřel v roce 71, požehnané věku. A fotil jsem to fotoaparátem zrcadlovkou Rolleicord. Za to bylo půjčeno právě od toho jejího syna, což byl můj tchán zase. A to byl významný fotograf, který má dnes ve světě v Německu, ve Španělsku, v USA na takových galeriích. A byl tady v Brně na době meziválečné, 30. letech byl členem brněnské fotoskupiny Pěti, která je výrazně zapsaná dějiná české fotografie. Tak to je jeho matka. Čebín, počátek srpna 1981. Co energie může tryskat z dívčí hlavy? Ne? Elektrofotka nebo elektrohlava. Moc se mi to líbí, ten pohled. Ten svrchovaný pohled. To tady mám kvůli tomu, že jsou to pokvaly, které mám moc nerád. Tu mají taky. V tom obora, to známá Janáčková obora, kde je amfiteátr, kde jsem viděl právě s malým příběhy. Když ti bystra už nezapomenu tam představení ve výročním roce. Janáčkově, no. Opava, tam jsem žil od roku 1998 do roku 2004, učil jsem v základní škole.
zmizelé auto a ty kanály. No? Rolnická 25, což je věc, jsem žil v paneláku. A já na to vzpomínám a neděsí mě život v paneláku. A kolem té zdi jsem právě těch 6 let chodil do školy a ze školy. V Mladecku, nějakých 20 km za Opavou. Ta zeď, zazděné okno a ještě propálené cihly, propálené slunkem. No. Je ty jabloně stejně pálivé. Unštát, a to už nevím, to bylo, na náměstí. Kostel svatého Stanislava, ve kterém působil na celém 60. a 70. let, taky Stanislav Pater a biskup Stanislav Krátký, biskup do tajné církve. Ten barevný kontrast, ty dvě barvy se nemusí. Milovaná Luleč. Dvakrát jsme tam byli na výletě, ale jezdím tam celý život v podstatě vlakem po náspu a mám takovou slabost pro tento dvoreček v tom rohu, odlevo dole. Takový malinký dvoreček, kde si vždycky představuji jako starička, který byl půlný pro dřevo. A jednou jsem tam jít jako chlapíka zahlejil v té vteřině, kdy je to vidět, když vlak rychlý proježdí. A ty dráty, které se propletají stíny a světlem. A ty stíny na zdech, no. Miluju Luleč. Šebětín, další milovaná lokalita. Jan Nepomucký, jedné ze zim. Ta soka stojí před bývalou hospodou, v tom hospodě jsme zažili na jeden večer po motorkových závodech, po trénincích i po závodech nedělů. Hluboké dojmy. A tady se mi líbí, jak je to neostré. Nerozmazané, lidi to neodlišují. Neostré, prosím. A je to náš tož v Králově Brojnách, pod Jivracím, kde bydlím. To je naše terasa. Máme s dcerkou slavost pro sníh. Nelyžaři, jo? Je to láska platonická, optická nebo haptická, bez lyží. A ten žlutý kyblík. To je tam tež, které si zase do zahrad. A žebř. A mě to když připomíná, mě to připomíná zimní obrázky Jiřího Tenky v pohádkách. A nebo čítanku nějaké čtvrté obecné Milana Banešová. Měla takovou scénku, jak se děti baví na sánku Jirka. Zavalený strom zavalený sněhem. No toto... Se vám to líbí nebo nelíbí. Já tady se pasu, jsem schopen dlouhé minuty, hodiny to bych přehnal, hledat pásce po těch detailech, těch stromů a těch trav a těch cíl. A těch balkonů tam moc to mám rád. To je Veleslavínová ulice v Králově Poli, kudy jsem chodil 23 roku na Slovenu do školy a chodím tam teď do hospody. Do klubu cestovatelů. Už pomalu docestovávám. To je taky Králové Pole, nedaleko od tamto. Bývala štreka, takzvaná štreka. To vím od toho, co je odcháda. To vykládám brněnskou historii dost podobně. Štreka, to byla jednokolejka z Královopolského nádraží do kasáren na Šumavské, respektive na Kartovské nebo Domažické. Tady samozřejmě tak, když jsem byl 69, co jsem znal chvíli svou budoucí ženu a ještě nezačal ani první semestr mého studia tady na této škole,
tak jsem vystoupil z tramvaje, ta tady někdo zastavila, a viděl jsem tam tu dlažbu a říkám si, a co když toto je můj celý budoucí život. No, taky je. Dneška podichodím. Jinak ovšem je samozřejmě na tom nejvíc upoutali ty pruhy. Tři směry, jeden napříč a ještě napříč. Do abstrakce, to vidím do abstrakce. Z konkrétno se to posouvá do abstrakce. To vám nevysvětluji, to si tady z libosti opakuju. Pět týdnů v nemocnici u svaté Anny, čučení do zdí, no a tady jsem vyčučil tuto ranní impresi. Nevím pořád, jestli to je abstrahující imprese nebo impresivní abstrakce. A už jsem před svou boudou v hledišti. No je to buď průtrž mračen, no lilo, ale lije se tu i světlo. Světlo a voda se valí na mou rodnou zem. To, že v té boudě uvnitř, tady k tomu nic neřeknu, komu se to nelíbí, tak se mi to nelíbí, mně se to líbí. No, protože jsem taky pod tím oknem, tady je stůl, že, tak jsem tam trávil desítky na listovky noci a psal a tak dále. To okno tady bude ještě dvakrát, a už jsme u konce skoro. To je takové prolomení z velkého pátku do Bílé soboty, tak mi to připadá. A zimní. A nakonec. Po nocích jsem tam psal a píšu u svíčky, ale někdy taky u petrolejky. Já to říkám ovojit. Ovojit, ale by se mi nejenom ten tvár ušlechtili, ale i barevná sklepa. Tak tomto petrolejkou u mého stolu v mém rodišti končím tuto část. No a zbývají dvě básně a to je dobré celkem, no, skoro pohodina vyjde. Na závěr, jedna básně, která je pro mě v uvozovkách řecká, je tam jeden verš řecký, ale ještě to nejkladený z Homéra, moto je zase vzato z Evangelii. A na závěr, ještě jedna. A to je všem ze sbírky z roku 99 na zde stejný osy. Musím říct asi, bude to lepší, že tady ten verš úlomeného míli jachají od alge od chérke, že to je druhý verš z Iliady, a znamená, nebo mluví o neblahém, zhoubném hněvu Achillově, který vsadil tisíce ran Řekům. Emilia Chajos Albiotrově. Tak byste viděli, no. On se tady ocitl, protože je to úlomené, měl se cítil české slovo, z úlomené ruky Moravice. No. Jo, ještě musím něco říct. Tatínek zemřel na Mikuláše 6. prosince roku 96 u milosrdných bratří. Byl jsem to do jeho posledního dechu jsem tam byl a ten poslední dech jsem slyšel 11 minut po 1 hodině v noci. Jsem to začal Mikuláš. Přesně za rok jsem chtěl být u Tačínkova hrobu v tom hrobišti Vrací nad Moravicí a taky jsem tam byl. V tom zbytově pod tou boudou, v té boudě jsem si zatopil, čekal jsem
na tu půl jednou, řekněme, sešel jsem na hřbitov, musel jsem ovšem převést plot. No a po jedné jsem tam nad tatínkovým hrobem, zasněženým tatínkovým hrobem, stál rok po jeho smrti. No a to mi ta báseň. Je rýmovaná, ale verše jsou dlouhé, takže ty rýmy asi moc nebudete vnímat. Motto je ze svatého Lukáše, kapitola 23, verš 43. Seneron metemu esse ente paradiso. Seneron metemu esse ento paradiso. Dnes budeš se mnou v ráji. Známá situace na Golgotě. Třetice seneron metemu esse ento paradiso. Sníh zlehka našlapuje na minu tu hrobní zajištěnou. Její pětičtvrtinově přetížené ticho bubanickou paličku vzmetlo. Na den, na hodinu, na minutu přesně zase umíráš. Zamknut ve mně na hřbitově. Tma vylituje z knotu tvoje věčné světlo. Stát nad hrobem a mlčet po svislici kivadla, až vteřinová ručička ti sáhne na srdce. A mlčet víš i zdracující dobrou zvěst, že zase bude dokonáno jest. Stát v perigeu duchu, jejíž tělesnost se rozpadla. A potom vyvléct na severní oblohu svůj jižní kříž. Smrt se množí nepohlavní kopulací antarktických hvězd. A kde si dole chroptí z ulomené ruky Moravice? Ulomené Emilia Chajoj z Auge Etcheke. Hrobníkova zakopaná petrolejka, trobí rekviem. Išel měsíc, jako nádor na rentgenu plíce, jako hledáček, jímž zaostřuje bolest Bůh, jak měkké hliníkové sítko, přes které se prolil poslední tvůj věn. No, nebudeme tak funerálně končit. Poslední báseň chci přečíst, protože tady měl být můj přítel básník a výtvarník a výtvarník a básník a možná výtvarník než básník víc. No. Petr Veselý, a tak přečtu jako chabou náhražku za jeho přítomnost básně jemu věnovanou. On žije v Jundrově, v takové usedlosti, kde byla kdysi kovárna. A to vlastně je věnována i Vladimíru Čeránkovým, taky básníkům, anesteziologům. A to je důležité. I ta kovárna Petrova, i ta anesteziologie Vladimírova jsou pro ty básně podstatné. Tak tedy končím. Děkuji za pozornost. Básně, která se jmenuje Jundrovská. Nad Jundrovem měsíc září. V rámu večera karmínově mokvá plátno. Napijavě popíjejí milenci a kovadlina na kovárně zvučí zvonivě pod úterý jejich vteřin. Básníci se zhlukli u břehu a probuzení z letní anesteze naslouchají zkratce, jak ní tiše plyne čas.
skutečně vám děkuju.